vítám se na Czech Armored Gamers. Dnes tady mám další unboxing a tentokrát skokneme na Vitek F226, konkrétně E2 verzi, která je zrailovaná, jedná se o repliku Zigzaweru P226 a pojďme se do toho podívat dovnitř. Jdeme z takový klasický manuál, jestli jste viděli unboxing z Glocku, tak je úplně stejný až na ten obrázek, tady místo Glocku je P226. A zde jako rozdělat zbraň. Tak. Když se podíváme na obsah balení, máme zde zásobník. Jelikož zbraň byla zkoušena a přímo i mazána v prodejně, kde jsem ji pořídil, tak nebudu mačkat spoušť, jakože v něm plyn by měl být ještě zbytek plynu. Jelikož tam, kde jsem to kupoval tentokrát tu zbraň, tak musím říct, že to byl mnohem lepší asi servis, jelikož přímo mi tu zbraň vyzkoušeli, naplnil plyn do zbraně, vyzkoušeli její funkčnost, i přímo mi ten člověk, ty prodejci mi přímo přede mnou provázal, což tam, kde jsem kupoval původně, tam ty dvě zbraně, tak nenastalo. Tam byla mi zbraň předána a občas byla i vevnitř docela dost špinavá, takže jsem musel pořádně ji vyčistit sám potom. Tak, takhle vypadá zbraň. Zde máme kohout, který můžu takto předepnout. Jo, vidíte, že spoušť šla dopředu, ale co teď s tím kohoutem? Zde máme plně funkční výpustní kohoutu, jak vidíte. Posunul se a teď vidíte, jaký travel. Až do této části spoušť nereaguje. Až odsaď začíná předepírat kohout a výstřel. Jak zároveň zbraň jde hezky natáhnout. Zde máme záchyt závěru. Pěkná zde rail, kam můžeme dát nějakou svítilu nebo něco. Zbraň vypadá hodně pěkně, z druhé strany vypadá takto. Už na ní nic není, je opravdu docela těžká. Jediné, co teda na ní je plastové, jsou ty střenky, jelikož zbraň je celková podle předlohy. Tak opravdu trošku na mě působí takový laciným plastem. Trošku, jestli to vezmu i do ruky, že se hejbe. Tak, můžeme do ní zásobník. Ale když dám do ní zásobník, tak je docela už vyvážená, pěkná. Ale opravdu trošku ten plast takový má na mě dojem trošku levnější. Je trošku... Dá se pomáčkově cítit, že je tam vzduchová bublina, že ten plast asi není úplně nejtvrdší. Ale jako drží se pěkně zbraň. Zbraň je trošku větší než originální předloha. A tomu odpovídá i to trošku držení, že v rukavicích bude dobrý, ale tady když mám v ruce, no, pokud máte menší ruku, doporučuji si nejdřív vyzkoušet, jestli vám vůbec bude sedět, jelikož oproti Glocku, Glock vám sedne do ruky určitě, ta zbraň je trošku větší a pro člověka s menší rukou může být asi problém ji správně chytit, jinak zde dáme rozborný čep, výpust, kohout, vypustíme si, kohout. A to bylo asi všechno. Tak, po zásobníku. Zásobník je krásný, tenký. Jo, vypadá zbraň pěkně. Takže koukneme se do druhé části videa, kdy zbraň nabiju a pojďme se s ní zastřelit a koukneme se, jak přesná je. Takže zatím ahoj v druhé části videa. Takže sliboval jsem vám druhou část videa na střelnici. To bude až nakonec třetí. Jakož jsem ještě se zapomněl udělat třeba takový věc, pohled na tu zbraň, třeba v porovnání s Glockem. Jakož je vlastně taky. Zbraní jsem ještě nestříhal, ale jak vidíte na první pohled, tloušťkou jsou téměř stejný, řekl bych, že Glock je trošku tlustší. Ale tady máme krásný pravou povrchovou. Mířidla jsou u obou hodně dobrá. Co se týká na výšku jsou stejný. No. Glock je nižší a na tloušťku vyhrál běžek Glock, hlavně v té spodní části, jak vidíte. Jo, jinak Glock je celý polymer P226. Kovová jenom střinky plastový, a rovnou řeknu, že je těžší v ruce. A zároveň větší a asi pohodlněji se mi drží Glock, protože ho krásně můžu obejmout, ale zase si krásně dostávám sem. U té P226 mám jistý úchop
Opravdu musím si tam přehmátnout, takže se mi nestane, že bych si omylem vypustil. Všechno mám u ruky. Jo, všechno dosáhnu. Ups, jsem říkal, že nechci střílet. Takže to mám nabito. No, zvládl jsem vystřelit, takže si koukneme ještě na zásobníky. Tak. Na první pohled se všimnu jedné věci. Glokácký je těžší a zároveň je tlustší. Jo, byť oba by měly být dvouřadý, tak u Glocku je mnohem tlustší. Jo, vzadu je hezčí. Promiň, že tady máte přesně jako u Glockáckého ostrého, že vidíte, kolik máte nábojnic, když kulička vám to neměří samozřejmě. A zároveň, když mám vedle sebe, tak mi přijde P226 je trošku vyšší. Vzhledem k tomu, že pojme 26 rán ku 24 Glockovým. Takže asi takhle rychle ještě pohled, když ty jsme jenom vedle sebe. Mám to na video trošku blíž. Takže jo, rozhodně budu zkoušet s ní, budu si chtít vystřelit a uvidím, jak střílí na ostro. Jinak obě zbraně se mi líbí, obě mám rád a chtěl bych je reálně i mít jako ostré obě dvě, takže z toho důvodu jsem si pořídil jak nejdřív Glocka na doporučení, tak ale i P226, protože mám strašně rád jako takovou zbraň. Takže uvidíme se až už teda opravdu na střelnici. Tak, já vás vítám na své střelnici. Dnes tady se koukneme na P226, jak střílí ostrá, má tam nabito. A jdeme vyzkoušet si střílet na 15 metrů, takže uvidíme, jak to dopadne. Schválně vypustím závěr a jak to bude, když budu chtít úplně krásně. Tak, dostřílel jsem zásobník, pojďme si kouknout, co to vydělá na 15 metrů. No já bych řekl, že hodně pěkné. Si jenom rychle vydám propisku a rovnou si označíme. Mluvám si, že se nám kapé trošku kamera, jakož to natáčím na novou kameru, hned po Maple Leaf. A máme jednu střelu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou. Ups, já vám to tady natočím. 7., 8., 9., 10., 11., 12. 12 ran v tomhle rozpětí, tadyhle ještě 13. Je docela slušný výsledek. Zbraň krásně střílí, má pěkný zpětný ráz, ale tak co by to bylo 15 metrů, to by měla zvládnout každá pistole. Já s tímhle se seberu, kouknu, jestli vidí si seštelou kameru. Tentokrát to zkusíme dát trošku větší vzdálenost, což bychom zkusili nějakých 30 metrů, 25 metrů dáme. Takže tady máme 15. Takže tady odsaď máme 25 metrů. Nabito další a jdeme na to. Já si srovnám kameru, abyste něco viděli. A jdu na to. Došel zrovna plyn. Takže vyměníme zásobníky. Málo jsem je naplnil. Ale pojďme si kouknout na 20 metrů, co to udělalo na 25. A já pak rychle doplním zásobníky, ale myslím si, že ani už na větší vzdálenost střílet nemusím.
jelikož zbraň střílí úplně nádherně. Stejně jak ten Glock teď, nově s Maple Leaf upgradem. Tak pojďme se kouknout na výsledek. No, máme tady jeden přírůstek, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 rán navíc, to bych řekl, že je dobré. Nebo já doplním plyn a zkusíme to na 40 metrů. Takže jo, jako s tím Glockem na 45 metrů. Tak, ukáže mi kamera míří moc vysoko. Zásah. Jo, malinká závada, vyřešena. Tak na 45 metrů zůstala mi šel plyn, zůstala jedna kulička, nevadí. A teď nechci vlastně double feednout, uvolním závěr. Jo, i s jednou rukou se to dá krásně ovládat ta zbraň, poslední střela, nabitá. A zkusíme promáčknout celý zásobník, jakož je to dual action. Tak a máme dostřílíno. Koukneme se na výsledek, ale i kdybych nebyl to v terči, bylo slyšet, jak to dopadá na ten terč, takže úplně krásně s přehledem čekám výsledek nádherný. Rozhodně s tím Glockem dosáhnu úplně stejného. To jsem jenom trošku blbě mířil. Rozhodně ty zbraně teď po upgradeu jsou srovnatelné. Takže říkám, pokud se rozhodujete o těchto dvou zbraní, můžete a rovnou vidím, že tady je kus polystyrenu po zásahu. Tady přibyl jeden, tady druhý, třetí. No, já si myslím, že zbraň je dost kvalitní a já se tímto s vámi rozloučím a můžu jenom doporučit i Glock po upgradeu, i P226. Takže asi takto. Videa srovnávací dělat nebudu, můžete se na ně jednotlivě kouknout. Takže jo, já se s vámi rozloučím pro toto video a uvidíme se dalšího. Zatím ahoj.